Dobrý den, dámy a pánové, my bychom vás chtěli zahrát jednu hru, jmenuje Vánoční chaos, kterou byste se, někteří lidi by se tím mohli poučit, že jak může dopadnout třeba takový Vánoce v rodině a nemyslím třeba vás, ale a asi to všechno. No, my bychom vám chtěli popřát hezkou podívanou a doufám, že se vám to bude líbit. No to snad ne! Zase jste na těch mobilech? Já. Podívej se na Honzu, jak vypadá. Pojďte se rychle najít. Někdy tak já chci to cukroví se nám ale letos povedlo. Dáme ho na stůl. Doufám, že ostatní ještě tady máš kapra. Děkuji. Je krásně opečený. Já. S bramborama. Co to tady voní? Nějaká dubitka. No jasně, cukroví, to si vezmu rád. Jako tak to tady je až po večeři. Prosím tě, ty jsi malý. Strejdo, nech to cukroví, kde ho málo. A pořád musíš něco ujídat, to je hrozný. Říkali jsme. No, tak. Počkat, tady jsme v České republice, tam jsou Spojené státy, ne, tam je Rusko a tam jsou Spojené státy. Rusko, tady. Ne. Ne, tady je Česká republika, tady naděluji já, tady nemáte co dělat. Ticho, neháněte se. Vy to má být jen jeden, a to je Ježíše. Vidíte? Vždyť ty máš do Ruska, zase do Ameriky, na druhý kontinent země. Já vám to Ty říkám. tam a ty tam.
hlavně nováčků. Tady mají stromeček. Dám jim svým dárky. Šťastné a veselé. No teď jsem vám to říkal, jste bezlobilí. No tady všechno užíráš, no to je pravda. Stačí. Jo, tak to dáme do. Ne, vrátíme to zpátky, potřebujete to i jiné lidi. Například ruské děti. Necháme to tu, třeba to byl nějaký omyl, ježišem to třeba napravil. Můžeme to pravit. Prosím tě, Marto. Dárky jsou správné. Tak tady opět šťastné a veselé. Jo! Dárky! Jej! Dárky! Jo! Veď! No, tak asi. A brzín! Jej! Nový tanec! Tady máš no, tak jste... No vidíte, dostali jste dárky a teď honem na kutě. No, běžte rychle spát. Já mám pářez na pole, ale... No, prosím, ne. Ten vidí! Ještě spíš do... Aby si to líp nemožné. Ať si nalije.